A už ho mají. Kanye West podlehl a letos se poprvé zúčastní rodinné tradice své ženy. Klan Kardashianových totiž každý rok najme snad nejdražšího fotografa a pořídí se společnou rodinou vánoční fotografii. Kim od 1. prosince každý den zveřejňuje část té letošní a teď ukázala i kousek Kanyeho Westa. Počítáme, že na finální fotografii mu bude vidět i obličej. No a tímhle žije celá Amerika. Tahle rodina je vážně šáhlá.